Tak, Pítre, co bys chtěl podniknout? Odšoupnout se někam na super žvanec a dát si hladovej trhanec, třeba s kečupem. No, není škola Senza super krám? Parádička, co? Je tu vždycky taková legranda? Pardon, nějak jsem ti nerozuměl. Co jsi říkal? Tanc to jsem říkal. Prosím? Promiň, mohl bys to zopakovat? Cože? Jakže to? Můžeš to hláskovat? Cože? Trochu pomalej? Co? Co prosím? Jakže? Co? Počkat! Já... Ha, už to mám! Říkal jsi, že bys chtěl namastit smrdutého pantera na slezině hopíku? Jen jsem říkal, že tanc toho je kupec. Nemám pravdu? Jsme blízko, kámňové? Příště zas? Nemám zdání, co obavy? Zdar, Báček! Jsou to už 2 týdny a pořád netuším, co říká. A rozhodně už nebudu chtít, aby to zopakoval. To ani nemusíš. Pustíme si, co říkal a zkusíme to pochopit. Jak? Celou dobu jsem napíchnutý na drát. Být napíchnutý znamená mít mikrofon. Tohle je jen drát z plotu. Poznámka, drát se musí na něco napojit. Co se na něj jen usmát a kývat na všechno, co řekne? No, to by nebylo fér ani k němu, ani k nám. Ale co se mi na tom hodně líbí, že by to bylo úplně nejlehčí. Tak fajn. Počkat, když jde o váhu, není těžší věc lepší? Ne, lehčí je lepší. Kdy jsi chtěl naposled něco lehčího? Třeba kabát, nebo sufle, nebo průběh neštovic. Dobře, přikývnem na všechno, co řekne. Bude to snažší, než jak to děláme teď. Ahoj, já tady, abych hrát tady s tím? Jsem super. A když přeskočit malý jedna věc? Já už vítěz dřív udělal, ale nikdy ta životní lekce napřed. Tak jo, to byla 2-3 filma v telce, ale teď čas na 4. Jasně, že dálko ordinovat. První strana z kraje, pak kraje v rohu, což je 3x obrázek díky krabice. Kus, kus. Zírat, čeče, nevěřit, co? Zlomek historie, zlatohnědý. Kámo, jestli se mám usmívat ještě víc, utratím majlan za pastu na zuby. To nic není, já tak přikivuju, že se mi udělá pekáč buchet tady. Zmizíme dřív, než můj krk přetáhnou do fotbalového týmu. Krom toho jsem tady vyhrabala pěknou díru do podlahy. Abychom mohli utéct? Ne, protože jsem se nudil, ale na útěk se poučit dá. Mám výčitky, gambole. Jo, taky se cítím děsně. A není to tím, že jsme prolezli 10 metry kanálu. Jo, je ve škole nový a jen se chtěl kamarádit. Musíme zpátky. Tak jo, ale už žádné usmívání a přikyvování, čemu nerozumíme. To je ten výraz. Ahoj, vy budete Gumball a Darwin. No jo, a vy budete Pítrovi rodiče. Je, on o nás mluvil? Možná. Jsme nadšení, že si Pítr konečně našel kamarády, kteří mluví stejnou řečí. To jako nás. Byl nadšený, když jste souhlasili, že večer půjdete s námi. Souhlasili? Ani mě to tolik nepřekvapilo, jste posledních pár dnů pořád spolu. Jak si to vlastně říkat? Ne, 3 mušketýři, to ne. Něco jako 3 kámoši. Zatroleně, jak to bylo zlato? Pít to říká v jednom kuse. 3, ne. 3 hoši? To je ono! Je to vtipný kluk, co? No, rozhodně si umí hrát se slovy. Kámové, čas po setkání běží. A Píte, to ty jdeš pozdě, kamarádi přišli včas. Pítondo, vteřiny se zapomněli, chyba moje. Hele, to nic, my to chápeme. Vážně? No, tak jedete? Už to zase děláme. Jakou máš velikost hlavy, ukaž. Dobrá, takže tenhle má S, tenhle má XXXXXL. To bylo dost necitlivé, jsi v pohodě? Jasně, nevadí mi, že máš velkou hlavu. Třeba nám chce koupit party kloboučky, že? Pítr má nejspíš narozeniny. Jenže my mu nic nekoupili. Musíme zaimprovizovat. Co máš po kapsách? Něco, co mi vplavalo do kalhot v tom kanálu a teď se to bojím vyndat. No, to tam radši necháme. Tak a je to. Jsme u radnice. Tady máte? Vidíš, jsou to party kloboučky. Vlněné. Jsou velmi teplé. Zlato, to nejsou kloboučky. Pořád může mít narosky, ne? Kdo by pořádal oslavu na radnici? Já nevím, třeba místo klauna pozvali demokraticky zvoleného zástupce, co dělá drobné administrativní chyby.